Dámy a pánové, s ohledem na judikát v kauze Čtvrtníček a Podměšil jsem vydal vlastní vyhlášku o sobě samém jako herec s platností od zítřejšího rána. Žádám ke každé nabídnuté herecké roli toto. Za prvé, právní doložku o právní nezávadnosti nabízené role od právního oddělení instituce, která roli nabízí. Za druhé, uhrazení nákladů na oponentní právní posudek mých advokátů ve stejné věci. Za třetí, potvrzení o zdravotním stavu všech osob, s kterými v roli přijdu do styku. Za čtvrté, právní posudek na řádné produkční zajištění natáčení z hlediska zákonnosti. Za páté, oponentní znalecký posudek na tento právní posudek. Za šesté, uhrazení nákladů na trvalou přítomnost mého právního zástupce během natáčení zhruba 5000 na hodinu. Za sedmé, pojištění pro případ způsobení újmy mým hereckým výkonem komukoli, včetně diváků u obrazovek nebo v kině. Za osmé, místopřísežné prohlášení režiséra, že se svými pokyny neuchýlí od právně ověřeného a schváleného scénáře pod trestní pokutou sankce 5 milionů korun. Za deváté, v případě jakéhokoliv kostýmu, posudek na právní bezúhonnost tohoto kostýmu. Za desáté, role v jakýchkoliv uniformách neakceptuji. Včetně historických. Stejně jako role, které by svými výroky, činy, maskou, kostýmem a jakýmkoliv jiným způsobem mohli komukoli, kdykoli způsobit jakoukoliv zdravotní újmu. Poznámka, pokud by se i tak našel někdo, kdo by mi chtěl nějakou roli nabídnout, žádám jej zdvořile, aby se na tohle podíval ještě jednou. Děkuji vám za pozornost.